Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska návod na náramek. Myslím, že to vypadá hodně pěkně. Náramek přátelství ve dvou barvách, háčkovaný náramek a je to hodně jednoduché. S jednou přízí vlastně budeme háčkovat a ta druhá příze je vlastně tak přesto přeložena. A já to mám v růžové a takové šedo bílé, abych tak řekla. A teď už se do toho můžeme, myslím, pustit. Tak a já tady mám tuhle vlnu, je to taková mini vlna a jednou v takové fialové a jednou od Rico Design v bílé barvě. A tady se musím podívat na to balení, z kterého tyhle vlny nebo tyhle příze jsou. A pro trojku háček. A tady je ještě ta etiketa na té přízi. A taky pro trojku nebo čtyřku háček. A já nepoužiju ale tyhle barvy, ale tuhle růžovou a takovou šedivo-bílo-mentolovou a použiju hráček 3,5. A tady už jsem si to přiložila k sobě a ta struktura je trošku jiná, nebo to složení té příze, ale myslím, že pasují hezky k sobě. Vidíte, tady je to i trošku vidět, že jsou tedy trošku jiné a ta mentolová barva je i trošku silnější. Tak a myslím, že tak zhruba metr na to krásně vystačí. Já jsem to teď vlastně takhle od oka odměřila a leží to tady takhle vlastně dvojitě. Tak a tady mám tedy čtyři kousky, vlastně oboje dvakrát, tady to můžu zakrátit. Tak a klubíčka máme na straně a tady máme ten začátek, takovouhle smyčku a tohle si vezmu do ruky. A tohle si obmotám kolem ruky a docela napevno, nebo na úzko tedy. A skrz všechny čtyři takhle. Tak. A tahle smyčka by neměla být moc velká. A teď už můžeme začít. A tady mám tedy všechny ty čtyři kousky na háčku. A teď to takhle protáhnu skrz a bude to tedy dost pevné, protože mám o dost menší háček, nebo tedy vlastně čtyřikrát přízy, ale háček přece jenom 3,5. Tak a tohle si vezmu do ruky a takhle to přeložím a tady protáhnu to světlé skrz a tím se mi tady vytvořila tahle smyčka a na té pravé straně máme tu mentolovou barvu. Tak a protáhnout a ještě jednou. A ještě jednou přeložit a skrz. Tak a to je tedy ten podobný efekt. A tady skrz. A teď vám to ještě ukážu z druhé strany. Tady máme takovou malou vlnku v té růžové a pod tím vlastně to světlé a
takhle vypadá ta druhá strana. Vždycky tedy takhle přetáhnout to růžové a skrz je tedy to světlé. Je to opravdu hodně, hodně jednoduché. Myslím, že to vypadá i hodně pěkně, ale tak a tady takhle přes a skrz. Skrz a přes. A i vidíte, jak to jde rychle. Má to i pěknou tloušťku. A to udělám ještě tak dlouho, než bude tedy ta délka toho náramku tak, jak ho chci nebo potřebuju. A já pokračuju tedy stejným způsobem dál. Tak. A tady vlastně přidržuju to růžové a protahuju to světlé. Zase skrz stejný způsob, tedy jako doteď. Já udělám ještě pár centimetrů. Tak. A to si myslím, že na délku stačí. A tady to vytáhnu, tu světlou barvu. A tady máme tedy dva různé konce. A použila jsem tedy víc té světlé barvy, než té růžové. A tady to můžu vlastně zatočit a zauzlíkovat. A zaplétání to není tedy tak jednoduché do copánku. Já to tady zauzlíkuju nejprve. To je zhruba na té stejné délce. Tak zatáhnout. A tady to odstřihnu. A teď jsem se dostala až sem. Tady mám tu smyčku a tady to můžu protáhnout. A to se tady trošku přetočilo, ale myslím, že to vypadá hodně pěkně. Tady se to jenom už zauzlíkuje a dvoubarevný náramek, jestli s takovýmhle vzorem, je tedy hotový. A na léto, jako děláme malý dárek, rychle udělaný. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru a samozřejmě taky na příště u jednoho z dalších videí.